Ještě ne, já už můžeš. Hej ne, ať tam není vidět toto. Lása. A proč? Tak? Kde jsi natáčel tu DJ? Tam jde. Počkej, natáčej fingery. Ty idiote! To je strašně rychlý. Počkej, nevím, jestli to? Ne. Bacha. Čekej. Počkej. No. To se na mě tak lepí, že já nemůžu točit. Sakra, on to nejde. A na Vánoce, prej budu mít na Vánoce jenom ten close up. Máma říkala, že